odstartovalo. Tak, kdo tam bude první? Tom Charvády. Tom Charvád s ním, Sami Košárková s nimi, pardubický dres a Benátky. Počkej, to venku, pojďte sem ke mně, stále Tomáš Charvád, Svalovajtý na místě prvním, Sami Košárková na místě druhém, na místě třetím, tam máme ze 72. vedoucího sebe Zara Pašíska, na místě čtvrtým, 73. Vojta Beneš, BMX Benátky. Počíme se ke mně, technická sekce, stále Fallerbike Team, Chomutov, Tom, Charvát, místo druhé, Sabi Košárková, BMX Turenka, 72. na místě třetím, Sebastian Pašisek, dále 73. Vojta Beneš, na místě čtvrtém, s 209. Richard Adam,